Dobrý den, jsme u 6. kapitoly encykliky papeže Františka Fratelli Tutti. Tentokrát nám s komentářem pomůže Pavel Janšta, náš farník, vodňanský a politolog. Tak vítej srdečně. Dobrý den. Téma dnešní kapitoly jedním slovem je dialog. A papež to otvírá otázkou, která jistě není k zahození. Co by vlastně náš svět byl bez dialogu? A on to nemyslí nějak imaginárně. Opravdu chce, abychom se do toho vložili a zkusili si to představit. Možná, že dialog je něco pro nás těžkého, že už jsme se mnohokrát spálili. Ale František jakoby nás tou kapitolou chtěl povzbudit, abychom to nevzdávali. A zkoušeli opravdu dělat reálné kroky k tomu, abychom dialog znovu a znovu otvírali, navazovali. A tak nás zve k odvaze, abychom se dokázali druhým přiblížit, dokázali jim naslouchat, vyhledávat kontakt s druhými, se kterými bychom se mohli tedy nějak sdílet o věci, které jsou mezi námi v našem životě. A František říká, že dialog je taková cesta, která se klikatí mezi dvěma extrémy. To první je útěk do takové uzavřenosti a vlastně indiference. Je mi to jedno, ať si ten druhý myslí, co chce, co mi na tom záleží. Já mám to své a on mě vlastně nezajímá. Totální rezignace a uzavřenost. Druhý extrém je velké napětí, velká agrese. Takovým způsobem mě ten druhý rozčiluje, že s ním vlastně nejsem schopný komunikovat a jenom nějak násilně na sebe pokřikujeme. A mezi tím zvláštní cesta, ke které nás tedy dnes vybízí, se vine cesta dialogu. Papež dále hovoří o dialogu, který je možná v tomto období poměrně častý. A sice dialog na sociálních sítích. A ten má často charakter horečné výměny názorů. A papež to popisuje slovy, že to jsou spíše paralelní monology, než to, že by lidé opravdu mezi sebou mohli sdíleně hluboce hovořit. A je vlastně velmi jednoduché označit toho druhého za protivníka. Na druhou stranu, on vnímá internet jakože prostor, který otevírá obrovské možnosti. A jsou to příležitosti k vzájemnému setkávání, solidaritě, k blízkosti se všemi znevýhodněnými, k tomu podpoře společného dobra. A myslím, že je i dobrý příklad toho, že my tady teď s Popou spolu jsme, hovoříme a skrze YouTube takhle můžeme být i s vámi, tak to je toho nejlepším příkladem. Hned na začátku, možná než vstupuju, nebo abych vůbec mohl vstoupit do dialogu s druhým člověkem, tak musím mít odvahu přiznat si, že mě ten druhý může něčím obohatit. Že ty věci možná vidí trochu jinak, ale ta jinakost toho vidění mě může něco dát. A někdy to může být dokonce tak, že ta jinakost, že ty rozdíly jsou opravdu velké a můžou vytvářet napětí. Nicméně papež toto nevnímá jako nějakou hrozbu, ale zároveň i jako příležitost pro tvořivost. A právě tam, kde přijdeme na to řešení nějaké zapeklité situace, tak právě v tom tkví pokrok. Tam se můžeme nejvíce posunout dál. Je to pravda, když se nad tím zamyslím, když si vzpomenu třeba na nějaké takové vyhrocené debaty, kdyby člověk měl najednou odvahu říci, ale teď je to vlastně dar, když se tu vzájemně můžeme nějak obohatit a ten výsledek může být opravdu lepší než to, co jsem sem přinesl já, tak by opravdu to možná mohlo končit i lépe, nebo vždycky nějak hlouběji. Abychom si to nějak dokázali dobře představit, tak nám papež dává zase před oči mnohostěn. Myšlenka, kterou už jsme mohli vidět třeba v Evangelii Gaudium. Jak to tady vlastně má být uspořádáno v naší farnosti, v našem státě, v našem světě? Máme být takovou hromadou, anarchisticky prostě naházenou na sebe, nebo máme být pyramidou, kde někdo je nad druhým a fungujeme jenom na nějakých vztazích poslušnosti a odpovědnosti a tak dále. A papež nám nabízí, zkuste si představit mnohostěn. A každý z nás je malá ploška. A je vlastně nezastupitelná, je hrozně důležitá, aby ten celek mnohostěnu
dával smysl, tak tam nemůže být prázdné místo. A také je krásné, že tam vlastně nikdo není na okraji. A že já se mohu zaposlouchat do toho svého, poznat tu svoji plošku, která je opravdu nějak jedinečná, ale zároveň jsou pro mě důležití i ty sousedé a i ty ostatní, kteří jsou vlastně nějakým způsobem kolem mě. A všechny tyhle ty různé plošky, dneska už je na světě pomalu 8 miliard, tak papež tam hovoří také o tom, že tento celek, který tvoříme, nesmírně nádherný a mnohostěn, tak dohromady je něco víc než součet nás všech těch plošek. My jak dohromady jsme takhle zapasovaný, tak nejenom, že tam má každý své místo, nikdo není vyloučen, ale skrze to, skrze druhé vidíme sebe v novém odraze, v novém světle, v nové perspektivě. A druhý moment, myslím, že už si to Pepo naznačoval i tím obrazem té pyramidy, tak jsem si říkal i u toho mnohostěnu, že to zároveň jako znamená, že nikdo není jakoby nad ním, že nikdo není někdo z nějaké perspektivy, všechno to vidí a může ty druhé nějak komandovat nebo usměrňovat. A na druhou stranu nikdo není uvnitř, aby to samé dělal nějak jako z větší hloubky. A potom on může vlastně tedy dojít k tomu, že najednou řekne, když je to vlastně jde o kulturu setkávání, to znamená o životní styl, to nejde o nějakou poradu, ale jde o životní styl, kdy opravdu vyhledávám kontakty a snažím se stavět mosty mezi druhými lidmi. A myslím, že tu radost z toho, papež tam hovoří radost z uznání nebo z ocenění druhých. Že když člověk vyhledá ten kontakt, tak opravdu, aby se dokázal podívat na svět pohledem toho druhého člověka. Být na tom jeho místě. A on tam dává příklad domorodého obyvatelstva. A já jsem si to snažil trošku převíst jako k nám, do Vodňan, jak to tady jako probíhá. A sebekriticky i vůči sobě jsem se to vztáhnul na téma zahraničních pracovníků, kteří tady jsou na pár měsíců, na krátkou dobu. Je jich poměrně hodně, potkáváme je často, ale já sám osobně jsem vlastně s nimi pořádný dialog nezapředl. Ani jsem tam nevyvinul nějakou pořádnou aktivitu a můžu se vymlouvat na to, jsou tady chvilku, nebudem si rozumět a tak. Tak to mě docela vlastně trošku tam opravdu podnítilo v rámci téhle encykliky a říkal jsem si, jako jak, je to pro mě otevřená otázka, vlastně taky nevím, jak tyto dialogy v podstatě s našimi sousedy, jak je otevírám. A je to jistě něco, co prožíváme hodně silně také v naší církvi. Takový první prožívání dialogů a první prožívání mnohostěnu zažili učedníci ani ne 20 let po Ježíšově smrti, když se rozhodovali, jestli zůstanou uprostřed židovství, anebo tedy odejdou, jestli budou křtít neobřezané lidi. A zajímavé je, že když se sešli v Jeruzalémě, tedy v centru, a rokovali o tom, takže argumenty, které to rozhodly, tak se nevázaly na to centrum, ale právě argumenty byly z té periferie, z těch maličkých stěnek toho právě vznikajícího mnohostěnu. A to, co oni tam na těch maličkostech začali zažívat, tak vlastně rozhodlo, kudy se celá církev bude nějak ubírat. A často na to pamatuji, nebo tak si nějak říkám i tady na faře, to není centrum farnosti. A já jako farář nemůžu rozhodnout všechno ve farnosti, protože to vidím dobře tady ze své fary, ale já vlastně potřebujeme pohled každého člověka a i té poslední babičky nebo toho člověka, který se právě narodil, abychom opravdu ty skutečnosti u nás ve farnosti, v diecézi, v našem státě viděli opravdu do hloubky. A papež tu vlastně uzavírá celou kapitolu velmi laskavě. A možná i v tomhle tom adventním čase je to také jako hezké v tom smyslu, že on tam o ní hovoří, že to není nějaká ctnost, která se dostane snadno, zadarmo. Že opravdu o ní potřeba pečovat, kultivovat ji a neříkat, jako, že nemáme čas v předvánočním schonu. Že to je plod Ducha Svatého. A je to něco, co se hodně vytrácí podle Františka a co je hodně potřeba. Aby opravdu do našich vztahů v církvi, v politice, v našem státě, mezi sebou, abychom opravdu byli laskaví. A není to něco slabožského, ale naopak. Je to něco velmi tvořivého
protože tím můžeme, laskavostí můžeme zvítězit nad konfliktem. A nebyl by to František, kdyby to zase nebylo opravdu velmi konkrétní, takže řekne, laskavost sebou přináší se s takovou samozřejmostí tři slova, a to je prosím, promiň a děkuji. Takže Pavle, já ti moc děkuji. Také děkuji. A doufám, že se nám podařilo zase šestou kapitolu nějak zasadit do naší každodennosti, to jsme se snažili. A tak se případně zase budeme těšit na vaše podněty a za chvilku se snad můžete těšit také na sedmou kapitolu. Ať se máte hezky. Naschledanou.